Zdravíčko. Minule jsme se Hello, viděli Rico. u Welcome večeře u back to Medici. babičky. This is Alessia, the voice of Radio del Nová Revolution. postava Alexia. Mario told me that you're looking to liberate the town of Manaia and destroy the Visa Electra plant. I have to say, I cannot wait to see you in action. I'll call you again when you get close. OK, takže mám tabulátorem otevřít komunikaci. A mám si vybrat další misi, což je teda asi tohle. Nebo Mario's Rebel Drops. Takže si to jakože vyberu. Jo, tady je název. Vybraná mise, odměny. Mario zavolal, aby oznámil Rickovi, že má nabídku. A Rico jede, aby se potkali v přístavu v Manatea, kde Mario chce probrat auta, vozidla. Abych to odemknul, tak mám osvobodit Manatea a dostanu Rebel Drops. OK. Tady je ano, takže musíme osvobodit Manatea. Tady je Manea. Takže tady si ji vyberu asi, jo, tu je Manea. Takže vybereme Manea a seznam věcí, které musím zničit. Chaos objekty, aby jsme osvobodili tu osadu. Jeden billboard, policejní stanici, palivový tank, tři repráky, jedna socha, jeden transformátor a zvednout vlajku a dostanu tady nějaké tyhle věci. Dobře. Takže mezerník, aby jsme, aha, takže si tady můžu dát waypoint, abych věděl, a zavřít comlink, jasně, a teď mě to někde bude navádět, tamhle, 900 metrů tam, nějaké auto, jiné, ne, budu furt padákem, jo, to je autíčko, tak já bych mohl zkusit trošku si, ne, get in, jo, ukazuje mi šipku, takhle se můžu dívat zpátky. Tak jedem. Zkusíme to. Vystoupit. Ups. Hořící vrak dole. Dobře, tak hold. Staré dobré lano. A padák. Případně nějaké auto si tu uzmout. Zkusíme to zase složit a trošku si zaletět. Pěkné, to by šlo. Zatím dobrý. Aspoň se naučím trochu lítat. Budu mít šanci lano vytáhnout, nebo jo, a i to dokonce zvednu, jo. Pěkné, to jsem hezky udělal. Převis, vyjde mi to, pěkné. Zase hodíme veverčí obleček. Welcome to Manaia. I grew up here, so I'm only too happy to give you a tour of how the Revelos ruined this beautiful city. Tady jsou ty práky nezničeny. Shut that stupid voice up. Something far better than your to jsem nestihl. Tak mám zničit tyhle, jo, dobře, zkusíme je nějak kreativně zničit pomocí lana. Bych je dal takhle a dal navíjet. To neurve. Není zač. Tak toho budu muset asi nějakými obyčejnými střelbou. Convoy Rescue. Spokojení? Ještě. Tak. Haha. Ještě transformátor padá sám. Dobře. To mluví tady na zemi? Ne, ubližuje mi to. Tak co, jdeme dál? Tady jsou ikonky asi, co ještě musím zničit. Tak jdeme zase nahoru, ať vidím. Z nadhledu. Jak to tu vypadá? Co tu ještě zničíme? Co je? Billboard. To už jsem
slyšel, je po něm. Billboardy jsou vyřízeny. Jo, socha, výborně. To bych rád, tak co? Zrušíme sochu. Jen tak, to bych chtěl auto. Tady auto je, ale to asi bude daleko. To ne. Tohle je moc rychle. Auto ještě znova ho chytíme. Chytíme ho v hlavu, jo. Funguje více k špagátu, tak to je dobré. To byl kdysi mod ve dvojce. Just Cause. Hele, voják, tak půjdeš... Ne, ženskou jsem nechtěl. Sorry, paní. Jo, už se osvobodila, ne, asi jí to přitáhne, co? A nevím, jak to zrušit. Sorry, no. Mám to cenu do toho střílet? Já si dám tohle radši. Co říkáš? Pěkně, no. Sucha je pryč. Hlava zbyla. Jo, ta je ta žena. To táhne ta paní. Můžu dát navíjení. Chuděra. Paní s pánem. Kdo dál? Tady někdo střílí. To je náš, je? Dáme si sapík. Seš červený? Seš... Tak můžeš. Tak. Tak si zase zalítáme. Co dál tu máme na zničení červeného? Tady jsou. No. Police station, další cíl. Spadne to, ještě ne. Tak, teď se naštvali, teď už po mně půjdou. Červení, jo, dobře. Kde máme policejní stanici, či co, tady, že by? To nevybuchuje, to jsou jenom ty, aha. Kryty, vezmu si tu nějaký střelivo. Myslíte, že mám jít tam? Že tam je policejní stanice nějak zatím? Jo, to bude. Drm. Výborně. Pánové, končíte. Tak, ještě tady. O, zbraně, cool. Výborně, doplníme všecko. Že bych si zkusil ty další zbraně, dvouruční, pojďme. Ty nejsou moc dobré na dálku. Hoši, hoši, co to je tady? Ou, to bylo moc. Auva, auva. Tak, co dál? Co to tu máme? Jo, activate, tady pustím asi kolegy, bojovníky. Jo, modré. Co kdybych vás spojil? Kdo ještě? Ježíš, odkud se tu berete? Takové rojení. Nechce se jim moc. Tak, co ještě? Tady je. Call in Rebels. Combat zone. Aha, tady svítí nějaká. Dobře. Co ještě? Podíváme se nahoru. To asi není dobré, ten ostnatý drát. Dá se tam někam vlézt dovnitř. Tam se pokud jim moc v domech, aspoň ve dvojice se v domech nechodilo. Ti to tady čistí pěkně. Hezké. Tam je asi zloun. Tak už není. Ale jinak asi... tady nic zvláštního nenajdu. Co to tu je? Nic. Jsou světla. Takže jdu lítat dál, hledat asi další cíle. Ještě tu zbývá... To tam bliká, ne? Jakože... Ještě asi tu policejní stanici víc. Nevím. Chopper, no dobře. Tak co, zkusíme... Wow, wow, to byl tank? Nebo potvora? Já bych si rád vzal tu helikoptéru. No vida. A rychle pryč, než mě zruší. Au, au, au. Tak to nebylo dobrý.
Tak to nic, tak to já si vystoupím a odkud ten tank střílel. Byl to tank, předpokládám, co mě dostalo. To víš, že jo. Najděte rebely, pronásledujete je agresivně. Něco tu střílí, ale kde to je? Tady bude tank, že jo. Jo. Co s tím můžu dělat? Tady je prázdno asi. Můžu tam vlézt? Nemůžu, co? Můžu ho někam přivázat? Jo, teď, aha, tak teď můžu tam. Vystupte si. A jedem? Jedem, paráda. Tak, kdo má tady problém? Zkusíme to takhle, pěkné. Tady někdo? Motocyklista? Jo, tebe taky, jo. Neutralizujte target ASAP. Heat level 3. Tak si pojezdíme po městě. Kulomet to nemá, nevím, nenašel jsem. Odchod. Zavazíš. Tady je mostík. Někdo po mně jede nějakým kulometem. To trvá, než se to otočí ten. Je to bude asi vrtulovec. Tak to je blbý. Já tam na něho nedosáhnu. A hodně jsem se tu zamotal. Kam chci jet? Dozadu chci jet. Au, au, to zní jako raketa. Sorry, lidi. Tank nevypadá zdravě, taky zrovna moc, ale potřebuji nějaké výhodné místo, kde uvidím na ten vrtulník. Sorry, pánové. Revoluce. Není čas. Tak kde je vrtulník? Či co to bylo? Tak jdeme se tu zase podívat na náměstí. Tady bych postál a zkusil to tu nějak pořešit. Kde jste kdo? Nikde nikdo. Ještě tu jsou někde reproduktory. Ještě tu je někde nějaká ta nádrž na benzín. Tak jedem. Znova kolečko stejné. Ou, ou, ou. Sorry lidi, uhněte, protože to špatně dopadne. Jo, tady je pán zničený, nebo ještě tu je nějaký zbytek. Po schodech, pojedeme tankem po schodech, mohlo by to jít, ne? Hen, hen, nice, jedu, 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 věď to, ne, ne. Po čem střílíte, tam něco je? In view of authorities, tak já vystoupím, nechám tank tady. Nic mi to neběhá. Dobral jsem zbraně a kdo tu má problém? Nikde nikdo, tak já jdu zazlítat teda na padáku a hledat vhodné cíle ke zničení čar. A tady jsou. Dáme si pořádnou zbraň. Nestíhá to, trhá to. Ohou. A tady, ne, to není. Aha, tu je nádrž, jo, a to jsem nechtěl. Škoda. Ne, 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 ne. A to jsem udělal blbě, ale neba. Tady je závora, ou, tady je pán. To bude nějaká ta policejní stanice, či co? Jo, to je jenom z jiné strany, aha. Ne. Requestuješ reinforci. Ale že vás tu je teda, pánové. Jo, má vysílačku, on volá pro posilu asi, když má ikonku. A já jsem chtěl zničit tady tu věc. Šup. Ne, já chci RPGčko. Nice. To půjde. To spadne za chvilku a vybouchne. Ukáž. Nice. Tak, hezky. Jo, už mi to asi ne. Ještě jeden
polovina. Call the rebels. Call in the rebels. A jak je zavolám? Už mám všechno zničené podle ikonek. Ještě mi teda chybí zavolat rebely. Což nevím zatím, jak udělám. Nějaké označení. Jo, activate, jasně. Tak to by mohlo být vše. Takže asi se ty policejní stanice dobývají tak, že se aktivují ty vstupy. Raise the flag? Kde se raisuje flag? Ježiš. Kde? Nějaká vlajka, nějaký stožár nebo něco. Zatím nic nevidím. Parachute Climber, jo, nejvyšší výška dosažena. Kde styčím vlajku? Něco přehlížím? Z toho moc nenamotal. Někde u té policejní stanice? Tady je světlo. Tohle je vlajka, že jo, ne? Není? Není na té hlídací budově tohleto stožár? Mohl by, ne, to je asi jenom anténa. To nevypadá. Vlez se tam nedá. To nebude stožár. Takže kde? Jo, tady máme směr, race, aha, cool. To bude na náměstí někde, jasně. Aha. Tak pojďme, vlaječka. Tram, tadada. Sundáme tady tu. Hurá, osvobozeno, hurá, svoboda, liberation. Tak. Nyní je otevřená garáž ve městě, takže můžu civilní vehikly do garáže a můžu, jo, pak je můžu nějak dostávat asi auta. New challenge. Bude se nějaké, to budou nějaké hry, kde se bude závodit. To bude nějaké létací hra asi. 2 ze 3 už mám osvobozené. Tak. A má nabídku. Dobrá. Takže jo. OK. Takže to bychom měli. Zase další díl. A mějte se.